Vážení přátelé, vážení hosté, je pro mě velkou ctí na tomto pódiu a v této krásné dámské společnosti vystoupit. Když se řekne Jaroslav Ježik, co vás napadne? Ničeho nic, mě napadne lítost, že jsem ho nikdy nepoznala, protože on se už nevrátil z Ameriky, takže já jsem ho nemohla poznat. A myslím si, že je to úžasná osobnost naší hudby, naší kultury. Tuto skladbu hráli na mezinárodním fóru právě ve Florencii. A já jsem moc šťastný, že si ji můžem tady vlastně poslechnout. Jistě jsme slyšeli, že jak houslový part, tak klavírní byl velice nelehký, možná i proto se ta skladba ne tak často hraje. Ježek vlastně se všechny ty skladby musel naučit nazpaměť, protože jeho zraková indispozice vlastně mu nějaký kontakt s partiturou nedovolovala. Berich byl mistr improvizace. Seděli jsme na té studni každý večer a on improvizoval své texty, které byly vždycky úžasné a vždycky někam mě utekl z toho děje. A já jsem měla za úkol ho vždycky dostat zpátky do toho děje, abychom mohli dál hrát divadlo. Sešli jsme se s Jiřím Voskovcem v takové italské restauraci pro umělce Da Gino, se to jmenovalo. Když jsme se loučili, tak on nějakým způsobem zabředl do angličtiny a říkal see you, Kačenko, see you next time. A já jsem říkala, Jiříčku, are you happy? A on říkal, Kačenko, happy jsem, ale šťastnej ne. Tak to byl Voskovec. Ta písnička svítá, je velice krásná. Do hry Kat a blázen vůbec nepatří, protože vyvolává atmosféru, která s tím dějem nemá nic společného. Ale máme dochováno, že si Ježek prosadil a samozřejmě Voskovec s Werichem rádi souhlasili, že tedy bude zaspívaná, abych tak řekl, mimo děj. Děkuji za toto nebe na zemi tady. A ještě jednu píseň jsem ráda zpívala. Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Ale ještě mě život není náhoda, život je dar. A děkuji vám.